To je mi líto. Jistě tě to zdrtilo. Můžu využít tvé pohostinnosti a utábořit se tu dnes s tebou? Jsi vítán. Děkuji. Jak šlechetné. Čapy. Čapy. Tak Brad Pitt, jo. Dobrý. To chápu. Co tam ještě máš? Flašenet? No, a mimochodem, slyšel jsem, že Japonci ustoupili k Šanghaji, takže i když se dostaneš na čínské hranice, už je stejně nedoženeš. Mně je to jedno, ať je třeba zaženou do Tokia. To neříkej, jestli se chceš vrátit. Ale já nechci. Co nechceš? Vrátit se. Proč ne? Nemám zvláštní důvod. Když tak vyřiď mé ženě, že 2 roky v táboře byly strašný, ale nebyly horší než manželství.